Ne, dvě české atletky jsme měli v kvalifikaci dálkařek, tak dámy, jak se vám skákalo? Mně se skákalo moc dobře. Ne, já jsem šla na tu dálku si to užít a kouknout se, jak to jako fakt chodíme s těma dálkařkama. A jsem jako ráda, že zítra už budu mít konečně volno. Mně se taky skákalo dobře, akorát dva přešlapy a 5,87, to byl špatný skok, ale jsou to obrovské zkušenosti a motivace. Jano, vy jste včera dokončila ve večerních hodinách sedmi boj a hned dopoledne jste nastoupili tady v kvalifikaci, tak jak moc jste pocitovala tu únavu? Strašně, já jsem jako na rozcvičování to bylo dobrý, že jsem se cítila jako jo, bude sranda, ale bolelo to teda fakt hodně, jako těch vymodlených 6, 11, 3. série, to jako bylo, že jsem chtěla skočit tu šestku, protože každá šestka se prostě u mě počítá, no. Postupu do finále bylo nakonec potřeba skočit zhruba tak na hranici vašich osobních rekordů, tak čekali jste, že třeba ten postup bude takhle vysoko? No, když jsme koukali do tabule, tak ty holky mají opravdu skákáno hodně. A bylo to potom, jak kdo se srovná s Větry. Já souhlasím se Sáďou, jako ty holky tam jsou fakt hrozně vysoko, Srbka tady skočila myslím 6,60 první pokusem. Takže já jsem se jako i divila docela, že ten postup kvalifikaci byl jako 6,20, no, ale tak skočilo to hodně holek. Tak děkuji za rozhovor. Děkujeme.